Ahoj, tady Terka. Vítám vás u nové epizody podcastu Lidé mezi řádky. Připomínám opět, stejně jako na bonusovém kanále, že v současné době probíhá hlasování v anketě Podcast roku, takže budu ráda za každý hlas. To jenom na začátek. A nyní už k tomu dnešnímu tématu. Pro dnešek jsem si připravila. Díl o takovém dalším průkopníkovi a člověku, který předběhl svou dobu, a tím je George Orwell. Vlastním jménem se jmenoval Eric Arthur Blair a byl to tedy britský novinář, esejista a spisovatel. V Británii se ovšem nenarodil, narodil se v Indii, konkrétně v Barmě, jež byla tehdy součástí Britského impéria. A jeho otec Richard Walmsley Blair zde pracoval jako úředník. Když bylo tomu George Orwellovi kolem jednoho roku, odvezla ho jeho matka i s jeho sourozenci zpátky do Anglie. Otce tak viděl až za několik let, myslím, že to bylo celkem 8 let. Měl dvě sestry, starší se jmenovala Marjorie a mladší Avril. V té Anglii dále vyrůstal v Oxfordshire a podle místní říčky. Orwell si později zvolil i svůj pseudonym. Co se týče studií, tak studoval soukromou střední školu a potom přešel na prestižní Eton College. Už na té škole projevil nadání pro literaturu a psaní a očekávalo se, že dál postoupí na jednu z dalších prestižních univerzit. On se ale rozhodl jinak a aby se uživil, začal pracovat pro indickou imperiální policii v Barmě. Brzy po příjezdu do Asie však svého rozhodnutí dost litoval, představoval si to asi úplně jinak. Ten rutýní život policisty na tomto místě spočíval hlavně v tom, že s těmi ostatními policisty a úředníky vysedávali v hospodách a klubech, popíjeli whisky a drbali. Jo, pořád takové to opilecké tlachání a tenhle udal tamto a tak dále a tak dále, což ho úplně teda nenaplňovalo. Během toho svého působení v barně si také pořídil tetování. Takové malé uh, oválné symboly, které měl na kloubech rukou. A vlastně dodnes se neví, jaký význam ta tetování měla mít, ale kolují různé teorie. Třeba jedna z teorií je, že se jednalo o ochranná tetování, která podle barmských pověr měla nositele ochránit před zastřelením. A další variantou je to, že si je pořídil, aby lépe zapadl mezi ty své kolegy. V roce 1927 se vrátil zpátky do Anglie a začal psát eseje a pracovat jako novinář. Nějakou dobu se ale rozhodl žít na ulici jako tulák, bylo to takové jeho Dobrovolné rozhodnutí, a pohyboval se mezi spodinou společnosti a bral to vlastně jako mm, takovou inspiraci, že když uh, vlastně bude žít na úplném dně, tak se lépe lépe uh, vcítí nejenom do těch lidí na okraji společnosti, ale celkově to bral tak, že víc pochopí tu sociální situaci. Pro tu svoji tehdejší novou existenci si zvolil i jiné jméno a vymyslel si falešný příběh o tom, jak se dostal na ulici a to velmi často vyprávil. Tady mám takovou jeho citaci, je to něco, co později napsal o tady tom období. Asi za hodinu jsem v Lambetu viděl člověka, který vypadal jako spráskaný pes. Určitě to byl tulák. Blížil se ke mně a když jsem na něho pohlédl, zjistil jsem, že jsem to já, jak se odrážím ve skle výkladní skříně. Na můj obličej se už nalepila špína. Špína si umí lidi moc dobře rozdělit. Když jste dobře oblečení, nechá vás na pokoji, ale jakmile se na vás začne rozpadat košile, hrne se ze všech stran. Takže toliko k popisu toho, jak v té době sám sebe vnímal. Tady v té době se také nechal zavřít do vězení, aby tady tu zkušenost zažil. Udělal to tedy účelově. A to tak, že se hodně opil a na veřejnosti začal vyvádět v opilosti a vykřikoval. Zkrátka dělal, dělal neplechu na té ulici, takže ho policisté zatkli a v celé strávil nakonec dva dny. Později zážitky tady z toho období zmínil ve své knize na dně v Paříži a Londýně, kde vlastně hodně uh, hodně věrohodně tady to prostředí na okraji společnosti uh, vykreslil. A také to byla kniha, kde poprvé zvolil pseudonym George Orwell. Politické události, které se mezi tím uh, rozběhly v Evropě, se ho velmi silně dotýkaly a tak se stal socialistou a antifašistou a po roce 1936 se společně s manželkou jako dobrovolník zapojil do španělské občanské války. Jeho původní úmysl bylo psát v tom španělsku válečné reportáže, ale záhy vstoupil do anarchistické jednotky POUM, což je ve zkratce dělnická strana marxistického sjednocení, Což byla první taková levicová skupina, na kterou narazil a hned se k ním tedy přidal. Ale jak měl později zjistit, tak ani názory, které očekával od tady té skupiny, nebyly úplně takové, jaké si představoval. A ostatně celá ta španělská občanská válka pro něj znamenala velké překvapení. Nejvíc ho udivovalo, že vlastně ti bojovníci, byli špatně vyzbrojení, nebyli vůbec organizovaní. Mnohdy to byli ještě kluci děti, kteří se často zranili sami třeba výstřelem z vlastní pušky. A také ty nepřehledné boje se přelévaly z takových těch hodně krvavých střetů do dlouhých období nečinnosti, kdy vlastně nic, nic ti bojovníci nedělali a naopak strádali zimou a hladem. Takže tady ty kontrasty ho hrozně překvapily. Nakonec v této válce utržil těžké zranění, kdy 20. května 1937 byl zasažen do krku fašistickým odstřelovačem. Zážitky z té španělské války a také praktiky totalitního Sovětského svazu se staly námětem jedné z jeho nejznámějších knih, což je Farma zvířat. Po návratu z té války žil nějakou dobu i v, Mar v Maroku s manželkou, jelikož v Anglii nebyli vítáni právě kvůli svým aktivitám ve Španělsku a dokonce jim hrozil obvinění z velezrady. K tomu jsem teda žádné další podrobnosti nenašla, ale bylo to tak, takže se na nějakou dobu uchýlili do Maroka. Později se ale vrátili zpátky do Anglie. A během druhé světové války se neúčastnil bojů aktivně na frontě, protože už v té době ho trápila tuberkulóza. Ale v roce 1940 zahájil práci pro BBC a svými komentáři přispíval kromě toho ještě do různých novin a časopisů. A de facto pravodaje BBC dělal až do roku 1943. Orwell byl celkem dvakrát ženatý. Jeho první manželkou, která vlastně s ním absolvovala všechny tady ty, ty divoké roky, kdy byl vlastním ve Španělsku, tak ta se jmenovala Eileen O. Shognesiová a zůstal až do, s ní až do její smrti v roce 1945. Jelikož nemohli mít vlastní děti, tak společně s tou Eileen adoptovali v černu 1944. Malého chlapce jménem Richard Horácio. A po Orvelově smrti se chlapce potom ujala Orvelova sestra se svým manželem. Po smrti té Eileen, té první manželky, se Orvel cítil velmi osamělý a usilovně hledal pro sebe i pro svého syna náhradu. A celkem požádal o ruku čtyři ženy, ale tři ho. A jeho žádost přijala až Sonia Bronwell, se kterou se oženil v říjnu 1949. Moc dlouho si to manželství ale neužili, protože tři měsíce na to vlastně podlehl, podlehl té tuberkulóze. Zajímavé je, že i když o sobě často tvrdil, že je ateista, ačkoliv byl uh, byl vychovaný samozřejmě ve víře, tak se později zjistilo, že byl členem anglikánské církve a tajně se pravidelně účastnil bohoslužeb. A obě jeho svatby a nakonec i pohřeb tedy vedl na jeho přání anglikánský kněz. Těsně před svou smrtí napsal svůj nejznámější román, což je 1984. A nakonec tedy, jak jsem zmiňovala, zemřel na tuberkulózu, bylo mu pouhých 46 let. Takže na tom je vidět, jak ta nemoc je prostě zlá a málo kdo, zvlášť v té době, kdo tady tu nemoc měl, se dožil nějakého vyššího věku. Během svého života se naučil sedm různých světových jazyků, což je podle mě úplně obdivuhodné. Mluvil anglicky, francouzsky, barmsky, řecky, španělsky, latinsky a německy. Dále k tomu jeho dílu, jeho knihy a eseje se netýkají jen politických témat, jak by si člověk myslel podle těch jeho nejznámějších děl, ale komentují celkově život v té době, kde on vlastně žil a zabývají se i sociálními tématy. Magazín The Times ho v roce 2008 zařadil na druhé místo v seznamu 50 nejvýznamnějších britských spisovatelů od roku 1945, což je velká prestiž. A samozřejmě, když jeho knihy vycházely, tak u nás v Československu to nebylo tak jednoduché, protože Orwell byl na seznamu zakázaných autorů a jeho knihy nemohly tedy oficiálně vycházet. Jeho knihy u nás tedy vycházely v exilových nakladatelstvích a současně se v Československu opisovaly a šířily formou samizdatu. Ta jeho tvorba byla nejvíce ovlivněná například Jamesem Joycem, A.G. Wellsem, Charlesem Dickensem a Jackem Londonem. Dále jsem si tady pro vás našla dva takové zajímavé citáty z těch jeho nejslavnějších románů. Ten první je z Farmy zvířat. Všechna zvířata jsou si rovna, ale některá jsou si rovnější. To je věta, kterou si myslím známe skoro všichni. A vlastně tady ta věta a to, že zvířata na té farmě po svržení lidské tyrany sama sebe zotročí, vstoupila do dějin literatury jako alegorie stalinského Ruska. A já tady samozřejmě nechci politikařit, ale myslím si, že nejenom stalinského Ruska, myslím si, že i současného Ruska. Druhá zajímavá citace je právě z románu 1984 a ta zní pokud chceš vědět, jak vypadá budoucnost, představ si těžkou botu, která na věky šlape po lidské tváři. Tak to jenom, abyste měli představu. A ve svých dílech také používal mnoho neologismů. Neologismus, kdybyste nevěděli, tak to je vlastně nově vytvořené slovo, že ten autor vlastně vytvoří nějaký úplně nový tvar. A některá z nich se používají dodnes, uh některá známe, některé méně, protože v té angličtině jsou to třeba slova, která se, která se používají běžně, ale u nás jsou taková dost nepřeložitelná a když to přeložíte do slova, tak to úplně asi... No, nejsme schopni v češtině asi ten význam úplně pochopit, ale například z jeho tvorby uh, vznikl i pojem studená válka, samozřejmě velký bratr, nebo paměťová díra, myšlenkový zločin a podobně. Tak to by bylo k jeho tvorbě. Všechno a ještě bych pro vás měla tipy na filmy podle jeho díla a to jsou dvě, dvě adaptace Farmy zvířat. Ta jedna je z roku 1954, ta je celá kreslená a musím říct, že to stojí za to. Ještě tím, jak je to kreslené, tak to na první pohled vypadá jako pohádka pro děti, ale brzy zjistíte, že to opravdu pro děti není. A ta se mi velmi líbila, musím říct. A další je hraná verze, která je z roku 1999. A v té hráli například Ian Holm, Julia Ormond nebo Patrick Stewart a symbolicky v roce 1984 byl sfilmován právě román 1984, kde hraje například John Hurt, Annie Lennox a nebo Richard Barton. Takže kdybyste chtěli se podívat, tak tady můžete vybírat. A ještě tady mám jednu aktualitu, co se týče těch filmových zpracování, tak nyní koluje informace, že Andy Serkis, kterého určitě znáte, protože to je Glumíšek z Pána prstenů. Mimochodem skvělý herec, když v něm přestanete vidět Gluma. <laughs> tak Andy Serkis je kromě herce samozřejmě i režisérem a právě jako svůj další režijní počin uh, plánuje sfilmovat uh, Farmu zvířat. Opět by to mělo mít animovanou podobu, takže na to se velmi těším, tak doufám, že to Andy Opravdu natočí a budeme mít nějakou novější verzi tady toho skvělého románu. Tak doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Jak jsem již avizovala na Instagramu a Facebooku, tak příští měsíc, tedy červen, budu věnovat českým autorům a autorkám, jak na běžných platformách, tak i v bonusech, které najdete na herohero.co nebo na piky.cz a budu samozřejmě ráda za vaše tipy, kdo by vás zajímal z českých autorů. Pokud budete vědět o někom, kdo se zajímá o literaturu a podcast by se mu líbil, tak budu ráda za stílení a samozřejmě i za odběr bonusového kanálu. Ještě připomenu, že na piky.cz, lomeno lidé mezi řádky si můžete Kromě předplatného všech epizod a bonusov, nebo pouze bonusových epizod předplatit i jednotlivé díly jednorázovou platbou za 39 korun. Takže když tam najdete z toho obsahu jenom něco, co s vám bude líbit nebo vás bude zajímat, stačí koupit příspěvek za jednorázovou platbu a je váš. Tak to by bylo všechno a já se těším, až se příště zase uslyšíme s vámi a i s dalšími lidmi mezi řádky.